Vítejte do dalšího pokračování Athletic Longevity, podcastu o sportovní dlouhověkosti, ve kterém se potkáváme s lidmi, kteří odmítají přijmout věk jako faktor určující, jak dlouho a jaké budou podávat sportovní výkony. Právě naopak, využívají své zkušenosti proto, aby zůstali dál na špici, ať je ta pomyslná špice jakákoliv. Tu si určuje každý sám. Než se pustíme do dnešního rozhovoru, bych vás chtěl pozvat na svůj web athleticlongevity.live, kde najdete všechny rozhovory s mými hosty a kde si v blogu můžete přečíst články o sportovní dlouhověkosti. Partnerem Athletic Longevity je Komra, rehabilitační technologie 21. století, která šetrně a spolehlivě regeneruje tkáně, svaly, orgány a veškeré přirozené funkce organismu. A pomáhá tak například s překonáním zranění, bolesti, únavy a vyčerpání. Více se o Komra dozvíte na mém webu athleticlongevity.live v blogové sekci. Mým dnešním hostem je David Kostelecký, sportovní střelec v disciplíně střelba na trap, což je střelba na pohyblivé cíle, olympijský vítěz z Pekingu 2008 a nedávno si přivezl svoji druhou medaili z Tokia, z olympiády v Tokiu, která byla stříbrná. Davide, ahoj, vítej do Athletic Longevity. Ahoj, díky za pozvání. Já moc děkuji, že jsi pozvání přijal a těším se na rozhovor. Davide, já když jsem se připravoval na tento rozhovor, v tvém životopise, myslím, že na tvých stránkách, jsem napočítal 44 položek pod titulkem Největší úspěchy. A to v časovém rozmezí od roku 92 do roku 2021, to je za 29 let. A první výhra v roce 92, která je tam zapsaná, kdy ti bylo 17 let. Se střelbou si začínal ve 14, to znamená, že je to ještě víc než těch 29 let aktivní činnosti na vrcholové úrovni, je ti 46. A já mám první dotaz. Myslíš si, že střelba je po straně dlouhověkosti ve výhodě oproti dalším sportům? No, tak musíme říct, že asi ano. Co se týká těch fyzických sil, tak to není tak náročný samozřejmě, jak běhat 100 metrů sprint, protože tam ta dlouhověkost je výrazně kratší, nebo i v těch ostatních sportech. Tak u nás se to dá dělat velmi dlouho, ale zase na druhé straně to mentálno tam taky trpí, že člověk se opotřebovává a nevidím úplně, nebo je to zároveň výhoda, zároveň nevýhoda, že v těch situacích se člověk nachází znovu a znovu, což samozřejmě můžeme říct, že těžíme ze svých zkušeností, ale někdy je to už i taková ta rutina ve špatném slova smyslu a s tím spojená třeba i únava, takže má to svoje pro a proti, no. Nedá se říct, že to je úplně jako výhoda. No. No já jsem někde četl v rozhovoru s tebou, že trpíš bolestmi hlavy vždycky po nějakým tom výkonu na vrcholové úrovni v soutěži a podobně. A zase z jiných zdrojů vím, že hlava a používání mozku, přemýšlení, soustředění, koncentrace, že spotřebovává stejně energie jako právě ten fotbalista, běžec, který zapíná zase víc, dejme tomu, svaly na nohou a podobně. Takže asi to zase taková výhoda obrovská nebude. No, hraje to roli opravdu i ta fyzická připravenost u mě a když mám třeba podařený závody, tak ta bolest většinou přichází a projevuje se to i třeba tím, že nespíš, že nedokážeš usnout po dobrým závodě a že třeba se mi stává, že usnu až ve 4-5 hodin ráno, protože to pořád to tělo nějakým způsobem funguje. Tak to vím, že jsem, nebo vždy vím, že jsem odvedl dobrou práci, že to jako bylo, že to jelo všechno tak, jak mělo. A znamená to teda, že i my se musíme připravovat, i když třeba nevypadáme všichni střelci jako atleti, to je potřeba taky říct, ale ta fyzička, ta připravenost tam je určitě výhoda. No. Jak jsi začínal se střelbou? Já jsem to měl jednoduchý, protože já jsem střelec být nechtěl, ale měli jsme to v rodině, já jsem toužil potom hrát tenis a jsem ročník 75 a v té době to nebylo úplně jako jednoduchý se nějak prosazovat v tenise u nás a že to dopadlo tak, že jsme jezdili po závodech se podívat na staršího bratra, který s tím začínal a vlastně před ním i bratranec. A tam to bývalo tak běžný, že trenéři oslovovali ostatní příslušníky rodiny, ať to jdeme zkusit a tak dále, takže někdy ve 14, v 15 jsem tušili vlastně tam talent?
No, to nevím, ale viděli mě spíš jako na těch střelnicích, že jsem často, takže mě oslovili a já se přiznám, že i jeden z mých motivů byl prostě mít lepší vojnu, která nebyla v té době úplně super. To je dobrý motiv, mimochodem. No, ale pořád jsem jakoby toužil po tom tenise, ale vlastně jsem si říkal, hele, tak tohle zkusím, bavilo mě to určitě taky a říkal jsem si, pokud bych byl aspoň trošku dobrý, tak v podstatě přežiju tu vojnu v nějakým lepším jakoby směru. Jaký je první okamžik s flintou, který si pamatuješ? No, pamatuju si přesně, bylo to u nás na střelnici v Olasicích, kdy mi strejda Honza Dvořák dal střelit ze zbraně na té druhé disciplíně na skýtu, mě snad bylo 12. Dostal jsem hroznou ránu do obliče vlastně a do ramene, takže jsem se rozbrečel až a bylo okay. Po zkoušení, jo, takže to proto na to nezapomenu. No. Ale neodradilo tě to, aby ses k tomu vrátil? No, tak ono opravdu, když přijde dítě na střelnici, tak je potřeba zvážit, jaký má fyzický parametry a kdy začít. Jo. Někdo může začít ve 12, u někoho je lepší ve 14, v 15, aby jsme je nepřetěžovali, ale já jsem asi nebyl ready, no, tenkrát ještě. Jaký si vůbec myslíš, že by měli mít děti vztah ke zbraním obecně a měli být nějakým způsobem vychovávaní k tomu, aby věděli, co je zbraň, jak s ní mají zacházet? V dnešní době je těžký se o tom bavit, protože je taková obecná verze vůči zbraním a vlastně se to stěžuje a všechno, ale bohužel nebo bohudík, ty zbraně jsou součástí naší historie a bez nich bychom tady taky nebyli, že používali se k lovu a používali se proto, abychom se najedli a nejenom proto, aby jsme se vraždili a myslím si, že je důležitý děti k tomu vést, aby věděli, jak s tím zacházet a vlastně ponaučit a nenechat to jenom tak a my sportovci se zbraněmi zase ukazujeme, že se s tím dá i bavit, že se s tím dá dělat jakoby zábava a radost, takže plníme nějakou roli, ale u těch dětí, ať chceme nebo nechceme, tak to vidíme na každé vesnici, v každém městě, že si stejně hrají se zbraněma plastovýma, že běhají, hrají si na vojáky, takže spíše dobrý je učit nějaký zásady a jak se k tomu postavit. No. Já jsem se na to zeptal, protože mám známýho a teď mi to napadlo, jak jsme se o tom začali bavit a o té tvé zkušenosti jako dítě s flintou. A právě ten můj známý v rodině k tomu přistupují tak, že mají nějaké zkušenosti nebo vztah k zbraním a on to považuje za naprosto nezbytnost a nutnost, aby to dítě mělo znalost těch zbraní a aby mělo respekt těm zbraním, protože se může v jakýmkoliv okamžiku v životě s tím setkat a nemusí to dopadnout právě dobře díky tomu, že přesně tak. Nemám vůbec tu zkušenost. Já mám doma tři kluky malí a taky je vedeme k tomu, aby věděli co a jak, aby k tomu měli respekt, aby to brali tak, jak se to má brát a nejvíc v tom jsou asi daleko v USA, kde to mají zakotvený v ústavě a tam v těch rodinách je to úplně běžný, že děti střílí a bohužel v téhle době, když někdo dá třeba něco na Facebook takového, že tam děti střílí, tak ty komentáře a to všechno potom nejsou dobrý, ale já si myslím, že to je součást našeho života a mělo by to takhle být. Které své úspěchy a neúspěchy na druhou stranu si nejvíce vážíš a proč? Úspěchy, abych vyjmenoval ty medaile, co se mi podařilo vyhrát, tak to je takový běžný, ale asi ten největší úspěch je pro mě, že tady zatím ještě jsem a že jsem konkurenceschopnej a neúspěchy, to je taky těžký, no, protože ty neúspěchy ve finále mi zase přinášely ty úspěchy, protože opravdu ten úspěch tomu sportovci úplně ne tak moc dá. Samozřejmě může vám to pomoct v té kariéře, to je všechno super, ale takovou tu práci a tu motivaci jsem většinou čerpal z těch neúspěchů. I když jsem to neměl rád a trápí vás to a všechno, tak většinou potom s odstupem času zjistíte, že vás to jako posune dál. No. Mrzí tě nějaký neúspěch hodně? Třeba něco, co se ti nepodařilo ve střelbě? No, tak na olympijských hrách v Riu jsem měl docela blízko k tomu, abych skončil třetí, skončil jsem čtvrtý. To je takový jakoby mezník, který mi tam pořád straší v té hlavě a ještě jednou jsem byl ve finále v Sydney, kde jsem měl taky dobrou jakoby výchozí pozici, ale tam jsem byl hodně mladý a neskušený a
a skončil jsem šestý teda, jakoby, jo. Tak to jsou takový dva závody, na který vzpomínám, ale je jich tam samozřejmě daleko víc, no, protože my střelci toho víc pokazíme, jak vyhrajeme, no. To je zajímavá úvaha. Co bys na své kariéře měnil, kdybys měl tu možnost zpětně? Tak tam by se dalo změnit asi úplně všechno, ale tím, že vím, že to nejde, tak se tím jakoby netrápím, ale ono je to těžké to soudit v 46 letech, kdy člověk má jakousi už zkušenost a vidí ty věci úplně jinak než třeba ve 26, tak vím, že bych toho mohl změnit spoustu, ale já si myslím, že ten vývoj, který u mě probíhal, byl jako dobrý, no, že zase by ta cesta se mi líbila i s těma neúspěchama a s tím trápením, takže asi bych to neměnil. Perfektní. Jaké to vyžaduje schopnosti osobnostní, aby se člověk jednak dostal na té nejvyšší úrovni ve střelbě a za druhý takhle dlouho, jako ty se tam udržel? Tak první vlastnost je určitě trpělivost, protože tak, jak jsem zmínil, my tu úspěšnost nemáme velkou a ne každý závod se nám jakoby povede. A ta trpělivost tam hraje roli. Další schopnosti si myslím, že konkrétně v týmní disciplíně je lepší, když je člověk kliděs trošku a ne prostě úplně temperamentní. A samozřejmě pak takový ty obecný, že musíš mít v pořádku oči, reakce a prostě tak, jak jsme se bavili, trošku být fit na to, ale já si myslím, že ta střelba se dá naučit jako skoro každýho, no, že by se šla naučit, když se to správně uchopí. No. Jakou roli v tom hraje talent? Myslíš si, že je důležitý talent ve střelbě? Měl jsi ty talent k té střelbě, anebo se spíš propracoval díky jiným faktorem? Já si myslím, že jsem talent měl a to byla jakoby z jedna věcí. Tam jsem asi hodně těžil z toho, že jsem hrával ten tenis, kde vlastně člověk cvičí postřeh a koordinaci oko ruka, což u nás je jako takový klíčový faktor a zároveň na tom kurtu tenisovým je ten tenista sám a musí bojovat se svýma démonama, musí bojovat se svojí hlavou a v podstatě si tam musí věřit, že tu akci provede dobře, což je úplně stejný jako by u nás a myslím si, že díky tomu tenisu jsem se snažil jako poznat sám sebe už v mladém věku a z toho jsem potom jakoby těžil dál a ten talent, ono se to těžce specifikuje, podle mě talent, já považuji za talentovanýho sportovce toho, kdo je ochoten jako pracovat, no, tak mi to tak přijde, jo, že to je, já jsem zažil ve své kariéře 2-3 lidi, co byli jakože nazývaní super talenti, ale nechtělo se jim dělat a vlastně skončili, jo. Takže podle mě ta schopnost pracovat a obětovat se a jít přes tu bolest je daleko důležitější než talent, no. Já jsem si přečetl v tvém příběhu, že když ti bylo lehce po 14 nebo 16, 15, 16, si byl považovaný v jednu chvíli za neperspektivního, odpadl si z toho výběru, málem si tím pádem skončil s tím sportem, pak někdo jiný si tě všiml a pokračoval si v tom. Mě by zajímalo, jestli to, že právě si vypadl a pak si pokračoval pod někým jiným, tě spíš nakoplo, anebo to bylo o tom, že ty si na ten sport rozhodně měl, ale ten trenér, který tě vedl v té době, si toho nevšiml, nebral tu tvoji individualitu a jenom bral nějaký faktory, které byly technické a ty si je nenaplnil. Mm-hmm. No, ono to bylo trošku jinak a právě média to všude takhle popisovali, ale já jsem vlastně byl poslední generace TSMky, tréninkového střediska mládeže, což byl systém výchovy talentované mládeže za socialismu. A výsledky jsem měl dobrý v tom roce, kdy mi mělo převzít vrcholový středisko sportu, ale nevzali mě, když to řeknu úplně zjednodušeně, protože vzali syna řezníka, který prostě je uplácel tenkrát v té době. A oni mě v podstatě jakoby nevyřadili, ale nechali mě doběhnout ještě jednu sezonu v té TSMce, která měla nějakou svoji životnost stanovenou tenkrát od vlády, tuším. Takže mě tam nechali dokonce paradoxně s mým bratrem, takže my jsme to jakoby uzavírali a v tom období jsme se potom domluvili vlastně s jiným trenérem, který si mě převzal. Takže
Já jsem měl jakoby roční zpoždění spíš kvůli tomu, že tam teda někdo vlezl, kdo tam vlez neměl. Rozumím. Ale bylo to super, protože mě to motivovalo a já jsem to bral samozřejmě jako, jako nějaký příkoří, ale už tenkrát mě to vlastně formovalo k tomu, že je lepší nic neříkat a ukázat, že je člověk lepší a takový to pravidlo, že když se nechcete s nikým bavit, tak musíte být o třídu lepší a nemusíte nic jako nikde moc mluvit. No. Takže tam jsem jako to pochopil velmi, velmi brzo. No. To rozumím. Dobrá škola životní. No. Protože jsme v podcastu o sportovní dlouhověkosti, tak já bych otevřel trošku tady tuto oblast. Byl jsi na olympiádě teďko v Tokiu mezi nejstaršími střelci? Mm. Patřil jsi mezi nejstarší střelce nebo tam byli i starší ročníky? Byl tam v mý disciplíně byl jeden střelec Irska, co měl 51 let, ale ten tam jel, myslím, že na divokou kartu, ten se tam jakoby nekvalifikoval normálním systémem a využil trošku toho, že to Irsko není úplně tak silný a Mezinárodní olympijský výbor většinou uděluje karty zemím, které tam nejsou třeba v té dané disciplíně, že nemají vyhraný postupový místo, aby tam měli více vlajek, aby to bylo jakoby pestřejší, takže ten to dostal takhle. Ale v druhé disciplíně, která se jmenuje skeet, byl člověk z Kuwaitu, nebo střelec z Kuwaitu, který má tuším 57 let a dokonce vyhrál medaili bronzovou. Krásný. A měl bronzovou medaili i v Riu, ale je to teda velmi, velmi speciální jako střelec, jo, který nedělal fakt celý život nic jiného a je to daný i tou zemí, z který pochází. No. A jaký tam byl vůbec věkový rozpětí? Třeba když se podíváme na ty nejmladší. A já si myslím, 22, 21 už tam byly 2-3 střelci, jakoby úplně, úplně mladí, ale ono se to trošku posilnilo. Dřív se ty nejlepší střelci byli kolem 30. věku, to začínalo, ale teď je to samozřejmě posunutý tím, jak se jinak trénuje a je to všechno zprofesionalizovaný trošku líp než předtím, takže teď už i v tom věku po 20 prostě dosahuje dobrých výsledků. No. A kdy je střelec obecně na tom vrcholu, co se týče výkonnosti? Nedá se to zobecnit úplně na všechny střelce, ale pro mě i to, co jsem viděl za těch 30 let u střelby, si myslím, že nejlepší věk je, řekněme, od 28 do 40. No. Když se člověk udržuje takhle, jo, nebo těch 10 let, 28, 38, to je daný i tím, že u chlapů, že dospívají nějak možná v tom věku až. A když má ten střelec třeba jako v pořádku život, tak tam je to vidět potom i třeba na těch závodech, že je vyzrálej a že ty situace řeší jinak. A těch 28 až 40, to bylo zhruba i období, kdy ty si cítil, že jsi opravdu na vrcholu, co se týče výkonnosti, sil fyzických. Já si myslím, že o 28 až 38 bylo takový nejlepší období, kdy jsem jakoby cítil, že to dokážu nejlíp ovládat. No. A v jakém věku se dá začít se střelbou? Tak v zahraničí je velmi běžný, že ty děti začínají třeba v 8. Devíti mají na to samozřejmě zbraně upravené, které mají menší kalibr, aby to tolik nevážilo a nedávalo to takový zpětný ráz. U nás se začíná později, možná ve 12, ve 13 a záleží opravdu, jak to dítě je fyzicky vyspělý, aby se nepřetěžovalo. Tam jsou důležitý hrozně záda, ale řekněme 12 až 14 let no, u nás. A kdybych chtěl začít já jsem 73. ročník, se střelbou. Mám šanci se dostat třeba na nějaký mezinárodní závody? Ale myslím si, že úplně na tu největší úroveň, jak všechno je možný. Jo. Já jsem se naučil v životě, že jediný pravidlo je, že pravidla neexistují, ale že všechno je možný, nedá se to takhle prostě říct, že bych řekl, že vůbec ne, protože zažil jsem lidi, co třeba začali, já nevím, v 35, ve 40 a dokázali se dostat na velmi dobrou úroveň, ale je to všechno o času, energii, peníze samozřejmě hrají roli a takže jako teoreticky jo, no, všechno je možný. No. Teď jsme se bavili předtím, než jsme začali natáčet tady s jedním kolegou o tom, jaký sport bychom mohli začít dělat, abychom se dostali ještě na olympiádu. Jo, tak jo. možná to je tip. Já jsem měl curling jako jeden z typů, ale možná, že se hrozně pletu mimochodem s tím curlingem, protože pravděpodobně to nebude tak jednoduchý, jak to vypadá z boku. Když se řekne sportovní dlouhověkost, máš nějakého sportovce, na kterého si vzpomeneš jako prvního?
Tak asi Federer, Roger Federer, protože tím, že mám rád tenis, tak asi musíme zmínit jeho a podle mě je to ten nejlepší příklad asi. No. Čerpáš od něj, od jeho příběhu, jeho vzoru nějakou inspiraci? Moc ne, jo. Já jsem ho měl rád, když byl v té první fázi kariéry, ale pak jsem zjistil, že mám raději Nadala a Djokoviče. Mě něčím nesedí ten Roger, jakoby chováním, on je až moc perfektní a moc mu to nevěřím, že to takhle je. Jo. Okay. Mám takový pocit, protože všichni jsou z něho paf, ale na mě líp působí lidsky Nadala a Djokoviče. Myslím si, že charakterově jsou jako lepší než on, ale nevím proč. No. Dobře. Do jakého věku se dá podle tebe provozovat sportovní střelba na vysoký úrovni, na vrcholový úrovni? Tak tam opravdu už potom záleží na daným střelci. Já těžko říct, teďka 640 je nějaký limit, jako bude záležet hrozně na hodně faktorech. Takže, ale myslím si, že třeba 55 let je taková hranice, jo, přes kterou by asi se nemělo už chodit, možná i dřív, možná 50. No. Já si myslím, že dá se ten věk kompenzovat různýma věcma. V dnešní době existuje spoustu pomůcek, který vlastně toho střelce jakoby, nebo sportovce dělají mladší, regenerace a ať já nevím, tréninku očí a takovýhle věci, kontaktní čočky na míru, který používám, třeba ty mi hrozně pomohly, takže je spoustu věcí, kterými se to dá kompenzovat, ale myslím si, že 50 je hraniční. No. Mm-hmm. Co se nejvíc opotřebovává na organismu u toho střelce? Mozek. No. Mozek. Já si myslím, že ta únava z toho, co člověk všechno absolvoval za tolik let, tak je velká a že sklouznete, nebo problém je, že sklouzneš do takový jako ty špatný rutiny a že spoustu věcí už děláš prostě moc rutině a takže tam já si sám ze sebou musím hrát s takovýma věcma, kdy trénovat, kdy netrénovat, kolik tomu dát, abych se na to těšil ještě a musím to líp jakoby umět časovat a naslouchat tomu vnitřku, no, takže jsou to takový šachy, no, už potom. A jak probíhá tvoje příprava? Co všechno děláš, jaký je trénink? Samotná střelba, samozřejmě, my toho vystřílíme dost, těch nábojů, 25-30 tisíc nábojů, někdy víc, když se chystáme za rok, což je jako velká porce, ale naši konkurenti jsou schopni střílet třeba 50-60 tisíc nábojů, záleží. To je dvakrát víc? Z jaký školy jsou, jo, tady záleží na počasí, my pořád vidíme výhodu v tom, že tady to počasí je špatný a že třeba fakt 2-3 měsíce máme pauzu a že se dokážeme zregenerovat a těšit se na to. Takže máme takovouhle taktiku, ale samozřejmě fyzička hraje obrovskou roli, to si nemusíme říkat, protože cestujeme hodně, ty závody naše trvají třeba 2-3 dny, samotný závod, předtím nějaký tréninky a to si od rána do večera na té střelnici, někdy ve velkém teplu, někdy ve velké zimě, takže ta připravenost tam hraje roli a u mě třeba už hraje roli prostě trénovat i jiné věci, než jsou úplně běžný. Hodně se snažím trénovat balans. Mám speciální trénink na oči, abych kompenzoval ten věk, protože mám i oční vadu. A takže se snažím i reflexy nějakým způsobem trénovat, takže abych byl prostě mladší, no, jakoby, tělesně. No. A to by mě právě zajímalo, jaký jiný sporty do toho zařazuješ, do té přípravy. No, zařazoval jsem nejradši právě ten tenis a squash, ale to už mi to tak vyzní, že tak už mi odešly kolena z toho, takže musím velmi opatrně, ale třeba stolní tenis dokážu jakoby hrát pořád v nějakým čase, co se dá akceptovat tělesně, ale squash se mi líbil úplně nejlíp, protože tam to má úplně všechno, odhad, reakce, pohyb, jo. Tep se tam vlastně jakoby trénuje, puls, jo, takže to je výborný sport. A z těch fyzických je super běhání, plavání, tam hodně se posilují záda a pak klasický fitko. No. Já jsem se ptal na to, jaký orgány, části těla se nejvíce zatěžují, ty jsi říkal mozek, oči, předpokládám. Mm-hmm. Mě by zajímalo, možná je to blbá otázka, ale dá se dosáhnout nějakého zranění
ve střelbě? Jo, tak záda, ještě já jsem asi špatně to zmínil, vynechal jsem záda tam tím, že ta zbraň má 4 kila, vlastně máme ji někdo na pravé, někdo na levé straně, takže to tělo to musí kompenzovat tu váhu a reagujeme vlastně na terč, který vyletí 110 kilometrovou rychlostí, my nevíme kam a musíš okamžitě reagovat s celým tělem. Takže tam jsou nějaký vlivy a když třeba trénuješ, já nevím, 500-600 ran za ten den, tak ta námaha, nějaká ta destrukce tam je a proto musí být jako člověk připravený. Ale myslím si, že když se budeš dobře připravovat a nepřetížíš to jakoby při tom ostatním sportování, tak tou střelbou by si neměl jako ublížit. No. Nějak vážně, ale ono zase na druhou stranu 29 let držet flintu a střílet. Jasně. Asi ne celou dobu těch 30 tisíc, ale, no, ale aspoň posledních x let. Ramena, záda, myslím, no, že to tam roli hraje. No. To jako rameno je pro nás nejdůležitější a tam to je vlastně i nejsložitější kloub, se dá říct. Pokud by se něco stalo, já jsem měl třeba problémy se zápěstím, loktem, podobně jako tenisu, protože tam nejenom ta váha, ale ta zbraň vlastně dává nějaký zpětný ráz, takže to zadržujeme jak tím ramenem, tak rukama a ty otřesy tam jsou nějaký, takže hraje to roli taky. No. A jakým způsobem regeneruješ? Ale není to nic speciálního, tak nejlepší je nějaká masáž klasická, aby člověk byl, jako chodíme hodně do sauny přes zimu, to se snažíme, že to je jako fajn taky pro nás, ale nic úplně extra, že bychom zkoušeli, to ne. No. Vím, že trávíš hodně času, jestli je to opravdu tak v Itálii, takže teplo, moře. Je to pro nás, je to země, která je jakoby mekou toho střílení, všechny firmy, které se kolem toho točí, sídlí tam a je tam i nejvíce asi střelnice na světě, takže je to jakoby země zaslíbená nám a tam jako člověk vypne i mentálně, protože je tam pohoda, ty lidi jsou trošku jiný a řešit jako problémy jinak než u nás je běžný, takže jsem tam hrozně rád. No. Říkal jsi, že používáš speciální techniky na cvičení očí. Já jsem to i někde četl. Mě by zajímalo, můžeš trošku výstup otevřít, prozradit, co to jsou za techniky? Jo, no, tak nejsem úplně ten odborník na to, protože mám na to vlastně svého sportovního optometristu Tomáše Pospíchala v Brně, který má, to můžeme říct, jak se to jmenuje, Sport Sensis. Je určitě, to jako zajímavý projekt, kdy v podstatě on je schopen zdiagnostikovat pomocí přístroje takového speciálního, myslím, že je z USA ten přístroj dovezený a vlastně jak se chovají oči ve sportu, není to klasické měření jak v optice, kde ti změří dioptrii a řeknou ti, hele, musíme ti udělat takovýhle brejle. On v podstatě je schopen změřit, jak vidíš hloubku prostoru, jak přepínáš z blízky do dálky, naopak a takovýhle faktory, které v tom sportu hrají roli, jakou máš citlivost třeba na barvy, na světlo a tak dále. A je to stroj, který se používá v NBA, NHL a tuším, že to vylezlo někde pro nějaký speciální jednotky Navy Seals, když vybírají ty lidi, aby měli oči v pořádku. No a když zjistí nějaký problém, tak je schopen potom udělat jakoby cvičení na míru pro toho daného sportovce, kdy v podstatě rozhýbáváš oční svaly, které fungují stejně jako třeba biceps a triceps, když tam přímo máš 6 svalů, takže ty, když jsou v nějaké nerovnováze, v nějakém disbalanci, tak prostě ti vypadávají ty jednotlivé věci, které potřebuješ ve sportu. Takže takový smysl je dát to, aby ty svaly fungovaly v rovnováze a aby se to celý zlepšilo. No, nejsou to žádný náročný cvičení, v podstatě jde třeba 10-15 minut denně, jde o to něco dělat a ten rozdíl je potom obrovský. No. Když jsme u těch technologií, co si myslíš, že jakou roli budou hrát technologie do budoucna v střelbě? Dokážeš si představit, že bude víc a víc technologií, které budou používat střelci na přípravu, na zlepšení toho výkonu? Je nějaký takovýhle trend? Je trend, ale myslím si, že u střelby to jde trošku pomaleji. Třeba právě tím, že i kolega Jirka Lipták využíval tady tohoto sportovního optometristu, tak si myslím, že jsme získali nějakou výhodu. Dokonce měl i jednu naši kolegyni ze Slovenska, která vyhrála v ženské kategorii olympiádu v Tokiu,
kde ji trénoval, takže tam jsem se jako pochopil, že opravdu ta jeho práce měla na to vliv a není, vím z druhé strany, protože ten střelecký svět znám, takže to není úplně běžný. A největší historii v tom mají střelci z USA, vím, že to dělají a byli teda tam taky jako hodně úspěšní. A myslím si, že to do toho přijde, jakoby do té střelby, jo, protože se to nedokáže utajit a ty technologie si myslím, že to je jediná oblast, kde se dají ještě hledat rezervy. A já, když jsem začínal, tak rezervy byly hrozně ve zbraních, v nábojích, v pažbách, jo, to tam bylo takový prostě, že to používalo individuální věci, pár lidí, ale teď už to má úplně každý, takže tady na tyhle technologie věřím a myslím si, že to je budoucnost, no nejenom ve střelbě, no. Já se obecně s mými hosty hodně bavím o té budoucnosti a kde jsou limity toho jejich sportu a té disciplíně. Myslíš si, že jsou ještě posunutelné ty limity ve střelbě a kam až se to může dostat? Já se přiznám, že nevím úplně přesně, jaký jsou ty rekordy, neorientuju se v tom úplně dobře, ale ta otázka je stejně platná. A já to řeknu jednoduše, my střílíme 125 terčů za soutěž a myslím, že je 8 lidí, co to dokázalo střelit na velký soutěži, jako plný počet. Mně se to povedlo v roce 2006 a Jirkovi Líptákovi teda v letošním roce na mistrovství Evropy, takže jsme v té osmičce, tuším, a možná je to víc už, jo, možná 9 lidí, ale je to, počítá se to vlastně od roku 93, kdy dali pravidlo 125 terčů. Je dalších spoustu lidí, co to střelilo na normálních závodech, třeba na Grand Prix, ale neuznává se to jako světový rekord. A tam mi to jako ukazuje, že ten náš sport je hodně náročný, že vlastně dát ten perfektní počet je strašně složitý a je to daný tím, že to střílíme třeba na 2 nebo na 3 dny, takže mezi tím závodem máš třeba 2 noci a je to těžký prostě to zvládnout a střílíme třeba první položku v 9 hodin, 25 terčů a pak máme 4 hodiny pauzu a jdeš na další ve 2 a to se všechno může změnit, může se změnit počasí, může víc foukat vítr, jo, je to prostě, ty můžeš mít jinou náladu, takže je to daný asi i tím, že ten sport je takový, jaký je, ale věřím tomu, že přijde doba, kdy to někdo dá třeba 3x za rok, no, já věřím, že se to dá, jo, kdybych tomu nevěřil, tak už sám nestřílím. A vždycky to byla moje touha dát to třeba 2x, 3x po sobě a věřím, že to jde. I když se mi to třeba nikdy nepovede, tak musím tomu věřit, že to jde, no, abych se člověk nutil pořád jako pracovat. No. To je asi o tom, aby možná i se objevil člověk, který třeba má úplně jiný vnímání, jinak nastavený oči, organismus. Tady jsme se bavili jednou s někým o tom, že sportovci, kteří dosahují a posouvají ty hranice, jsou vždycky v uvozovkách mají nějakou vadu, která je prostě výjimka z toho standardu a dokážou ten svůj sport díky tomu někam posunout. Tak asi možná to je ta cesta. Může to být, no. Může to být, no. Hodně zmiňuješ mentální stav, hlavu. Jak vůbec trénuješ tuhletu stranu? Vždycky mě to zajímalo, četl jsem hodně knížek o tom a vlastně do Pekingu jsem spolupracoval s psycholožkou, myslím, že 4 roky nebo 5 let a mluvili jsme o tom veřejně a myslím si, že jsme měli nějaký podíl na tom, že se to pak stalo více běžným, protože v tom období se mi za to smáli vlastně lidi, protože to brali jakousi slabost. Já jsem to bral tak, že se chci jakoby zlepšovat a byla to trošku jiná z psychologie, protože jsme pracovali třeba na zlepšení koordinace a jiných věcí. Nebylo to jenom, jak bych to řekl, nějakým mluvení jenom a prostě dávat se do pohody. Pracovali jsme taky už tenkrát jakoby s moderníma technologiemi a snažili jsme se vlastně ten výkon změřit a docílit toho, že budeme schopni nastavit to tělo na to, aby ten výkon se dal opakovat dobře vždycky. A teď momentálně od roku 2012 spolupracuji s pánem, s Radkem Ševčíkem, co dělal hodně do tenisu. Pracoval s Berdychem, s Petrou Kvitovou a tak dále. A ten taky pracuje trošku jinak, než je běžný tady v Čechách. Dá se říct, že opačně, protože pro něho je, abych to řekl správně, víc fyzično, jak to mentálno a vlastně pomocí fyzična se snažíme ovlivňovat to mentální, protože nechci říct, že jsme vlastně sopice, ale asi jsme teda sopice a to živočišno je nám blížší než to mentálno, s tím si neumíme tak poradit a mně se to hrozně líbí a funguje to a
Takže vždycky jsem šel jakoby jinou cestou, no, než je běžný. Medituješ například? Snažím se, ale nejde mi to úplně moc. Mám taky na to nějakou pomůcku teďka, co je běžná. A to nějakou apku. No, nějakou apku a vlastně nějaký senzor, co ti vnímá, ale je to... Je to spíš dobrý, že zrelaxuješ a snažíš se vypnout jakoby ten mozek a používám to víceméně místo třeba odpoledního spánku, kde když vezu třeba svoje děti na nějaký trénink a sedím hodinu v autě a čekám, tak se snažím takhle jakoby zregenerovat. No. OK, dobře. To je taky zajímavý. My jsme dneska zrovna jsem měl jiný rozhovor se Šárkou Strachovou. Bavili jsme se o lyžování a mimo jiné jsme se dotkli tématu takového toho, já tomu říkám, nebo slyšel jsem to i od jiných hostů, takový to flow, že seš ve flow, kdy vypneš hlavu a necháš to tělo pracovat. Zažíváš podobný stavy při střelbě? Dokážeš vůbec při střelbě o něčím přemýšlet nebo takhle naopak? Dokážeš se úplně vypnout a o něčím nepřemýšlet? Pro nás je to strašně důležité tohle umět, ale nedaří se to. To flow teďka je strašně moderní, poslední roky říká se to a je z toho takový strašák, protože v podstatě nikdo neví, jak se do toho dostat. A nikdo neví, co to je. Ale spoustu lidí to používá a vydělává na tom, nebo má na tom založený svůj biznis, že prostě flow. Dostanu vás do flow, ale podle mě to nefunguje prostě takhle, jo, že lusknutím prstu se tam dostanu, jasný, je to práce. Práce s tou hlavou a mají to takhle založený, ale podle mě to nejde prostě opakovat pravidelně, protože každý den je jiný, můžeš dostat telefon, že se něco stalo a prostě nikdy se tam nedostaneš do toho flow, nebo potkáš jednoho člověka, kterýho fakt nemáš rád nebo nechceš potkat a jdeš zrovna střílet tu položku a nedostaneš se tam prostě, jo. Takže já mám na to jako svůj názor, že jasně pro ten perfektní výkon je úplně nejlepší, když to necháš dělat to tělo a nepleteš se do toho svými emocemi, strachem, myšlenkama, jo, prostě a necháš to jakoby na ten instinkt, na tom jsem to se snažil mít jakoby založený a to je jakoby to nejvíc v té střelbě, že vlastně umět to nechat pustit a risknout to, že zareaguješ správně na ten terč, protože celá ta akce se tam odehrává v 0,5, 0,6 sekundy a v tom nemůžeš moc přemýšlet, jo, tam prostě zavoláš a ten terč nevíš, kam poletí a ty ještě nemíříš na něho, ale musíš někam před. Tam doletí. Rozumím. A v tomhle nejde moc to vymyslet, takže když tam mě někdo jde s flow, tak se mi to moc jakoby nelíbí. Ale samozřejmě snažím se o to, ale já si myslím, že mě tam samozřejmě myšlenky proudí, ale já z toho jako se snažím nestresovat. Já to beru, že to tak je. Beru normální, že máš strach, beru normální, že máš stres, ten tam prostě musí být a beru normální, že tam jsou ty myšlenky, já neboju s tím. Jo. Beru tu situaci, se snažím brát takovou, jaká je, a jenom pořád se snažit v ní dělat, ať je toho stresu víc nebo míň, pořád ty rutiny, ty dobré rutiny pro to, aby to technicky dobře fungovalo, jako by ta střela. Nevím, jestli jsem to dobře popsal. Já myslím, že jo. Myslím, že ti rozumím. Ale prostě, když půjdu střílet za tři položky, tak budu mít úplně jiný stav, jo. Takže to flow jako se mi moc nelíbí, no, když se to tady tak říká. No. Já si myslím, že tam je problém s tím, že každý má nějaký jiný pochopení toho flow a něco jiný, chápe zatím něco jiného. Ano, ano. Já si to snažím nějakým způsobem vysvětlit srozumitelně a teď ty jsi to docela popsal a já si myslím, že asi i ta výhoda, protože já vždycky hledám a bavím se s mými hosty o tom, jaká je výhoda staršího sportovce zkušenějšího proti tomu mladýmu. Jo. A myslím si, že to, co jsi popisoval, je částečně ono, že už máš nacvičenou takým způsobem tu rutinu, že dokážeš a tam je ten blok podle mě, dokážeš víc věřit tomu tělo a nechat to tělo to udělat za tebe, protože myslím si, že když to tělo umí opravdu, protože x let si dělal tu rutinu a piloval si to a pak ale přehopnout se přesto, že vypnu sám sebe a nechám to tělo to udělat, obrazně řečeno. No, je to tak, já jsem třeba v tom Tokiu, mi se nedařilo moc předtím, než jsme tam odjeli a nějaký 3-4 týdny teda před odletem jsem cítil, že mi to jde. A že by to mohlo být dobrý a střílel jsem jakoby dobrý tréninky, všechno, jeden závod se mi povedl a přijel jsem tam a říkal jsem si, že hele, nechám to být, prostě risknu to úplně na full, prostě pojedu, budu se snažit to střílet co nejrychleji instinktivně a
to bude pro mě jakoby ta největší odměna, že to dokážu dělat na olympiádě a povedlo se mi to, jo, i s tím finále, že jsem tam nechal úplně všechno a neřešil jsem to. Chtěl jsem to nechat prostě na tom instinktu a to si jako vážím víc, jak ty medaile, jo, že to, je, to bylo pro mě nejvíc a správně říká, že bez té zkušenosti a toho 30-letého střílení a toho, že jsem tam byl pětkrát už, tak vím, že by se mi to nepovedlo. No. Já jsem teď si zmínil instinkt a to mě zase připomněl jinou věc, že někde jsem četl dokonce, že lidi mají špatný pochopení toho, co znamená instinkt, protože instinkt je hodně často zaměňovaný s intuicí. A v podstatě instinkt je ale naučená věc, kterou si opakoval xkrát za ten život a stalo se z toho reflex prakticky. Ano. Takže asi to je... Je to, u nás je to zvláštní v tom, že o té ráně, jestli je dobrá nebo špatná, už se rozhoduje v momentě, kdy zvedneš tu zbraň a zavíráš ji tak, jak máš právě nastavený, jakoby, nechci říct ty myšlenky, ale musíš věřit a mít tam tu vůli, že víš, že to trefíš, ten, i když ho nemusíš trefit samozřejmě. Ale prostě ten proces je o tom uvěřit tomu, že to uděláš správně, tím pádem já si to vysvětluju tak, že dáš pohodu tomu mozku, protože ten cítí, že ty nepochybuješ a to tělo ví, co má dělat, tak to necháš být a vlastně to je na tom ta největší zábava, jo? Že mi se stane, že se mi stalo i na té olympiádě, že jsem jako trefil, nevím, kolik jich bylo, ale terčů tak perfektně, že to líp jakoby nešlo a sám jsem si řekl, tyjo, jak jsem to udělal prostě, jo. A to je to nejvíc, jakoby, jo. Když si řekneš, jak jsem to udělal vlastně, protože to bylo rychle, úplně na prach a všechno, ale to samozřejmě nemáš každý terč. Jo. Takže... Byl jsi ve flow. Byl jsem ve flow, no. Jo, jo. Jo. Míváš nějaké své rituály? Jo, jo, jako před každou tou položkou, neříkám, že to dělám úplně na každém závodě, ale na těch důležitých určitě mám vlastně nějaký svůj rituál přípravy před tím, než tam jdeš a mám vlastně rituály mezi těma ránama, protože mi třeba já odstřílím ránu a 50 sekund čekám na další, protože střílí dalších 5 lidí a to je vlastně to, že se těma rituálama připravuješ na to flow, když to teda řeknu, abys to pořád dělal stejně. No. Jo, ty rituály jsou důležitý pro to tělo si vlastně, když to pořád opakuješ i na tréninku, i na těch závodech, tak si vytvoříš nějaký ten stav a seš jako ryba ve vodě, jo. Není, vlastně neděláš potom vědu z toho, že jsi na olympiádě nebo na českým poháru v Plzni, jo, že vlastně to tělo ví, co má dělat, protože co to učil pomocí těch rutin, no. To je jediný, jak se to dá asi docílit, ale samozřejmě je to jako těžký, no. Takže dvakrát si šáhnu na koleno, no, jednou se podrvu za uchem. No, ne úplně takhle, ale nějakou rozcvičku děláš, poslouchám třeba stejnou muziku na závodech, jo, a to tělo to vnímá, že prostě teď je ten závod, jo, když to děláš roky a máš nějaký dechový vzorce třeba pro to, jo, tam se dá používat, u nás je špatně, když nemáš stres, tak si ho můžeš pomocí tepu třeba trošku zvýšit, anebo naopak, když cítíš, že ho máš moc, tak zase pomocí dechu si ho snížíš, no, to je taková hra, jakoby, no. No, já jsem se chtěl zeptat právě na trému, jestli míváš trému a jak ji využíváš, protože zase od spousta závodníků jsem slyšel, že tréma dobře. Tréma je dobrá. Tréma je super, protože když ji nemám, tak vím, že to bude špatný. Jo. Když tam jdu a já nevím, z nějakého důvodu, když jsi třeba unavený nebo něco to nepřichází, tak vím, že to nebude dobrý a když ta tréma tam je, tak ti to není jakoby příjemný, ale zároveň ví, že je všechno v pořádku a já si myslím, že tréma bystří jako smysly, no, v tom sportu, jo, kdybych to takhle řekl, jo, ano, že to je jakási nervozita, která vlastně uvede to tělo do nějakého takového stavu pohotovosti a proto se ti v ní daří líp a právě spoustu sportovců si myslím, že šílí z té trémy, ale tam je cíl se naučit snížit a brát to jako součást a vlastně využít k tomu dobrýmu, no. Já si myslím, že tréma je výborná na to, aby člověk si udržel respekt k tomu, k tomu, co dělá. Nepodcenění, no, nepodcení taky, to je ono. No. Samozřejmě nepo to musí to mít hranice. Ano, musí to mít hranice. No. Mít to pod kontrolou a nenechat se tím strhnout. Davide, jak si udržuješ motivaci? Máš pořád motivaci pokračovat a jak si udržuješ? No, motivaci mám pokračovat, s tím udržováním je to jakoby těžký, ale já jsem v podstatě v takovém jakoby kole, jak ten křeček, který v tom běhá v tom kole a prostě se nedokáže zastavit a nikam nedoběhne, protože vlastně toužím najít nějakou dokonalost v té střelbě a to, co jsme se bavili, že prostě u mě střelit třeba 500 terčů po sobě, což je prostě nemyslitelný. Já vím, že to není skoro reálný, ale říkám si sobě, že se
že prostě musím udělat všechno pro to, abych se k tomu co nejvíc přiblížil a tím si tu motivaci jakoby dělám, jo, protože cítím, že i v těch 640 se dají najít nějaký rezervy, v kterých se dá člověk zlepšit a asi díky tomu, že ten sport mám rád a že nejsem zaměřený jakoby jenom na sbírání těch medailí, ale spíš na zdokonalování toho procesu, tak tím tady ještě jsem a mě baví ten proces, jo, mě nebaví prostě to kolem, ale ten samotný proces, to, že závodíš a že vlastně musíš sám ze sebou hrát ty šachy a učit se ovládat pořád a prostě dostáváš se do nových situací, tak to mě na tom baví, no, ještě až mi tohle přestane bavit, tak už to bude špatný, no. Já jsem právě na to se chtěl zeptat, jestli pořád střílíš s radostí a jak důležitá je pro tebe ta radost v tom, co děláš? Mm-hmm. Hele, tak nemůžu to říct úplně jako tak přesně, že bych střílel s radostí, protože u nás, jak jsem zmínil, ta úspěšnost není tak velká, takže tam zažíváš fakt jakoby pocity prohry dost často, ale jako asi tím, že to miluju, tu práci kolem toho a to nacházení těch nových věcí a vlastně přizpůsobování se tomu věku a tomu, jaký máš tělo v tomhle věku, a tak to mě tak nějak jakoby v tom udržuje. No. A jak překonáváš to zklamání? Říkáš, že dost často zažíváš zklamání z těch výsledků. Jak to překonáváš? Ale teď je to super. Jo. Posledních možná 10 let to umím daleko líp, než jsem to uměl předtím, protože, jak jsem říkal, mám rodinu a vím, že ty priority jsou úplně jiný a že sport se bere moc vážně, si myslím, v naší společnosti a že se možná i svým způsobem přeceňuje. Takže to beru jakoby už normálně. Ale když jsem byl mladý a toužil jsem po těch výsledcích a po těch medailích, tak jsem to bral daleko hůř. No. Takže životní moudrost zapracovala. To bych nechtěl říct, že jsem životně moudrý, ale opravdu, jo, tak to je nejdůležitější, aby ty blízcí lidi byli zdraví. A to, když prostě se něco stane, nedej bože, tak tam člověk si uvědomí, že chybenej terč není žádný problém. No. Co ti dala střelba do života a co ti dal život do střelby? Tak střelba mi dala asi úplně všechno. No. Tím, že se tomu věnuju takhle dlouho, tak když se ohlídnu, tak prostě tu svoji cestu jako považuji za dobrou a že jsem měl štěstí kus v životě a mám spoustu přátel ve světě, se kterýma jsem v kontaktu, tak vím, že můžu jet skoro do každé země někam na návštěvu a ty přátelství mě zase obohacovaly něčím stoprocentně, jak lidsky, tak sportovně, a tak to je asi nejvíc. A ten život, já si myslím, že víc mě dala jakoby ta střelba do života, než život do střelby, no, protože můj život je střelba. No. Možná já se zamýšlím nad tím, co konkrétně tím myslím, a je to asi o tom, co jsi přinesl do té střelby, co jsi už měl v sobě předtím, než vlastně jsi se stal střelcem, co ti střelba pomohla nějakým způsobem rozvinout dál a dát tomu prostor. No, těžce se mi hledají slova na to, ale jakoby životně já si myslím, že jsem velmi klidný člověk a to jsem využívali v té střelbě a zároveň mám, myslím si, takovou vlastnost, že vidím věci reálně velmi a střídmě. A to je jakoby dobrý i pro sportovce, kterýmu se třeba něco povede, nějaký vrchol, tak když to uvedu na příkladu vyhrání olympiády, tak já jsem věděl, že nastane takový to období, kdy každý po mně bude toužit a bude to super všechno, ale já jsem věděl, že to je jako šaškárna třeba, tak jsem využil nějaký ty mý životní zkušenosti, že je zase důležitý zůstat jakoby stejný nohama na zemi, ono to všechno přejde a tak, jak to přešlo, a prostě žít ten život dál a co nejdřív na to zapomenout, než se v tom utápět, že hele, teď se mi to povedlo a tak dále, jo. Takže to mi asi ten život, tím, že jsem prožil spoustu zklamání životních, jakoby lidských, tak to jsem jako využil v té sportovní kariéře. No. Mm-hmm. Trošku z jiného pohledu se zeptám, někde jsem četl v jednom rozhovoru s tebou, že já nevím, dokonce mám pocit, že jsi dával takový odhad, že myslím, že
si tam uvedl rok 2028, nebo že velmi brzy, a ty jsi to naznačil teďko v tom rozhovoru, střelba možná, sportovní střelba jako taková možná zmizí, nebo se jako totálně změní, protože jsou tady nějaký tlaky různých teďko proudů a střelba není brána vůbec pozitivně. Můžeš to trošku rozebrat víc, jak tohle to vidíš? No, u nás jsou dvě věci. Jo. Pokud střelba zmizí z olympiády, tak si myslím, že dost brzy zanikne. Pokud to prostě nebude olympijským sportem, tak to a bude a jsou tam velký... nějaké takové tlaky? Jsou tam tlaky, protože není jednoduchý vybudovat střelnice. Tím, že ten olympijský výbor mezinárodní se taky mění, a teď jsme to měli možnost vidět, je tam skateboarding, kde vyhrávají medaile 14-letý děti. Ano. Je to sport, který mají rády velké firmy, jako je Pepsi, Cola, McDonald's a tady tyhle, takže ty tlaky tam jsou obrovský. A možná i divácká sledovanost, musíme upřímně říct, tam bude určitě jinde než u střelby. Takže to je jeden jakoby problém, který tam může vzniknout. A i tím, že zase opět jsme u těch zbraní, že zbraně prostě zabíjejí a tak dále. Nikde se neříká, že vlastně fakt s nima dokážeme dělat zábavu a že to je sport, který je tam od roku 1900, jako v podstatě jeden ze zakládajících. Takže to je jakoby jedna věc, kde to je. A pak nám hrozí jakoby druhá záležitost ze strany, abych to nazval, jako teroristů, což je tady v Evropské unii teďka jako velký problém, si myslím, nejenom samozřejmě ze střelbou a prostě podlíháme nesmyslným nařízením, kdy třeba střelnice, které pozbírají 100% olova a používají ekologický terče, tak mají být taky zakázaný a bude se muset používat ocel, což je hrozný nesmysl. A to je z jakého důvodu? To je z důvodu toho, že tvrdí, se to... Oni tvrdí, že to olovo v zemi prostě v podstatě otráví tu zem a dokáže se dostat do spodních vod, ale jsou na to studie, že to není. Já uvedu jenom příklad, když vezmou kulku z napoleonských válek tak a přeměří, tak je pořád stejná, i když je stará a ten rozměr, ono se to zapouzdří a prostě nedělá to žádný problém. A jsou i technologie na to, že se to dá vybrat z té země třeba každý rok a tak dále, ale já si myslím, že to není o tom, je to spíš o tom, že je nějaká snaha odzbrojit jako obyvatelstvo. No. A my budeme ti první, na kterých se to ukáže. No. To by byla škoda, já si taky myslím, že... Je to nezastavitelné, já si myslím, že to bohužel takhle dopadne, no a je to nezastavitelný. No. Bavili jsme se s Jiřím Orságem, spíračem, taky o tom, že jsou tam nějaký tlaky jiný zase na spírání kvůli dopingu a podobně. Mm-hmm. A to je taky jeden z těch zakládajících sportů. Tak to by bylo, to je už druhý sport docela v krátké době, když se bavím vlastně s někým o tom, že je v ohrožení, tak to by byla opravdu škoda. Je jakási šance, teď se dostalo na olympiádu do Los Angeles 2028 dostala disciplína paratrap, vlastně pro handicapovaný sportovce. A tím, že tam jakoby jsou, tak vlastně tam musí být i náš trap. A pokud to bude jakoby úspěšný, tak je taková vize, že by to mohlo být na další olympiádě, což tuším 32 v Brisbane, ale uvidíme. Jo. Ono jako problém bude Evropa, si myslím, víc než ten zbytek světa. No. Rozumím. Když jsme u těch olympiád dalších, asi nebudu první, kdo se na to bude ptát, co další olympiáda? Není za tak dlouho, jak se na to cítíš? Budeš se snažit se tam dostat? Tak střílet budu dál určitě, teď jsme se dohodli, že budu střílet dál, že budu pokračovat příští rok, ale ono to není tak daleko, ale zároveň je. A my v podstatě ještě teďka nevíme, jaký bude postupový klíč. Dostali jsme jenom nějaký náhled, jak by to chtěli udělat a je to zase, bych řekl, bude se 10-20% složitější se tam dostat, takže jak já uvnitř sebe moc jakoby o tom zatím neuvažuju, jakože Paříž se blíží a tak dále, ale pokud už budou kvalifikační závody příští rok, což tu jistotu nemáme, tak se jich určitě budu zúčastnit a pak je to o tom, jestli se mi to podaří vyhrát to místo, bude to jako fakt velmi obtížný, v podstatě nějakých 25 lidí na světě, jenom se tam bude moc dokázat kvalifikovat a tak jsem jako velmi nohama na zemi, zvlášť v tom mým věku, jestli se mi podaří prostě opakovat takovýhle výsledky, jo. Takže je to 50 na 50. No.
A snižují se i ty kvóty u vás? Takže to bude nižší číslo, než to bylo třeba letos. Bude to nižší číslo, myslím, že opět lidí. Oni potom rozdají nějaký divoký karty, ale to je taková trošku politika v tom zase, jo, že se to tam, že se to tam dá, komu se to hodí. A hlavně ten klíč, my jsme třeba, když bylo mistrovství světa, byly tam 3 místa postupový a dostal bych se tam třeba s kolegem, tak jsme byli schopni 2 vzít, ale teď je to udělané tak, že jenom jeden ze země to může vzít, když budou 2 ve finále, a zase se to stěžuje prostě, jo, je to takový, že uvidíme, no. Budu moc držet palce. Otázka nakonec. Co by si doporučil posluchačům, kteří si chtějí prodloužit aktivní sportovní věk? Tak důležité je neposlouchat okolí, 100%, to je jakoby první, protože všichni to zobecňují, tady ty pravidla, nepravidla, že kolik vám je, a asi jako z mý zkušenosti se snažit využívat moderní trendy a postupy, protože to opravdu pomáhá jakoby snížit ten sportovní věk. No. Skvělý. Děkuji moc krát. David Kostelecký, hostem dnešního dílu Athletic Longevity. Davide, děkuji za účast, byl to krásný rozhovor. Opravdu držím moc palce, ať se daří dál a uvidíš, jak to bude vycházet s dalšími závody a olympiádou. Tak jo, díky taky za pozvání. Ahoj. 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 Děkuji, pokud jste si poslechli tento rozhovor až do konce. Mrkněte na web athleticlongevity.live, kde najdete další zajímavé rozhovory o sportovní dlouhověkosti, nebo si podcast vyhledejte na Spotify, Apple Podcast nebo Google Podcast a určitě se přihlaste k odběru. Partnerem Athletic Longevity je Komra, což je přístrojová rehabilitační terapie pro osobní použití, která šetrně a spolehlivě regeneruje svaly, šlachy, úpony a klouby a veškeré přirozené funkce organismu. Více se o Komra dozvíte na mém webu athleticlongevity.live a v blogové sekci. Děkuji, mějte se fajn a zůstaňte na špici.